do Jo, dáme to. Co s nima máme dělat? Tak je třeba zabít. Asi se budeme muset začít bránit. Teď nemám zbraň. Už mám jenom 10 nábojů. Tak vy nás chcete zabít kvůli půdě a penězům? To je nesmysl. Tak co kdybyste odešli v míru a nic si nevzali? Šup, šup. Nestatečný. A nenecháme se porazit. Domluvil jsem. Jděte. Ty jsi mě zabil. Chastej, že nemůžu zemřít. Jsem první. Ach, jsem poslední. Nevidíš nějaký indiány, já jo. Dejte se. Já, tu máš. Ty jsi mě vyhodil. Co mám